Teď. Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého dílu, jak jste poznali tady našeho takového soutěžního světa, kde si zkoušíme postavit různé baráčky a zkoušíme, kdo to bude mi hezčí. Že ano? Mhm. Jo, čili dneska budeme opět pokračovat ve stavbě a jestli to není tajný, tak Zekir by nám mohl říct, co dneska bude dělat, když nenatáčí. Afghánistán, ach jo, už je to zase tady. No tak budem se snažit dokončit aspoň podlahu. No, že kukel tam má zatím takovou pěknou zelenou. No, možná ji nechám, to bude přírodné. A já bych dneska zkusil nějak vytyčit obrysy taky svýho baráčku. Čili já si myslím, že to můžu přepnout F5 a můžeme jít asi na to, ne? Jo jo. Čili já si pouštím stopky, jinak dneska máme středu, 11. března, teď je 4:45 odpoledne. Mhm. A mě se nabíjá mobil. Tak jo. Čili jak bych já to tady chtěl mít? Počkej, jak jsem si malinko rozvažil teďka. Já se nechám teďka zbavím nejdřív ty trávy. Je to nevychádza. To si to tu preburám, tu cestu k tomu. Jo? No, co pak, moc široký? Chcem dvojité dvere. Co mi nechce. To je na tom věděl, jestli tam jak myslíš, já ti o to nebudu kecat. Ty jo, dobré, jdem na to. Tak, tak, tak. Květočky jdu do prdele. Já ne. Jinak já jsem malinko tady hrál za kamerou a opravil jsem tady ty Zekirovy díry po těch jeho minulých TNTčkách, hlavně v té vesnici. Ichaj svoje. Ne. Proč jsi to udělal? Ne. Mě to tady taky trošku vypadalo, až budeme dávat safe ke stažení. Moje ťoury, já jich to i tak urobím. No, si zkusím, že já tě o tom taky udělám pár děr. Mě se buguj tě. Pressure pointy, já jsem to položil a jsem to nedělal iba obrys toho. Textura nič. Zadajte prosím. No, no máš tam hacky, no. Ne, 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 ne. Ježiš. A mě se ti říkal, než jsme začali zadáčovat, ti to vypne, že jo? Hehehej. Stejně jako s tím drátem, zase tam máš nějaký problémy. Má furt nějaký problémy ten člověk. Ale ne. Není možný. Ale jak vidíš, tak asi je. Tě, já bych asi mohl začít stavět, co? Máte zmeškaný hovor číslo a bla bla bla, nezajím. Počkat, či jak já bych to tady chtěl mít? Kde je střed? No spíš, jak to tady vychází, to je... Prdeli. Zadu. Ten neblok? Ach jo. A pak to je, jaký to je? Zadu. Tak dobrý. Čili to je od... Čili bude potom takhle, já se teďka skočím ještě dáme. Pro sebe. Ne, já jsem si položil mobil na myš. Mě šlo hýbat s ním. Ach jo. No se může podat teď jenom tobě. No. Jsem šikovný. No to právě. No to právě ne. Tak jo, počkej, jak já to tady kabu chtít mít. Čili to bude zhruba. Takto. Pak samozřejmě bude větší. Bude takto, potom to může být zhruba. Tímto směrem. Padaj se. Máš to zahagované, chlapče. Jako si mi ty hovoril na tom. Víš, jako se to volalo. Jo. Do prdele. Kto? Potom to může být třeba. Hej, jak se to volalo? Ten parkour. Ne. Jaký? Jaký parkour? Tady jak jsme tam někdy měli s existním serverem? Hej. Myslím, že to byl nějak parkour map test, nebo nějak tak. Ne, to se volalo Biome Box. Jo, Biome Box. No, to taky. Jsi to počul? Jo, trošku tam bylo něco slyšet. Mhm, mě přišel SMS-ka, ne? Kto? Tak by to mohlo být zhruba někde. Ať tady ty trávy jasně moc. Nesahím. Iba v těchto místech, potom by to mohlo být, tak to tady jedná. Tady někde? Ne. To vychází tady na ten blok.
Já se to musím celé prebúrať. Co pak? No však je to stále tu cestu. Co si tam máš? Tady by mohla být Nič. taková menší hošnice. Zhruba. By mohla být ještě tady. To jsem tady nepovedl. Ty to můžeš zby navrhuj. Já stěny navrhujem zatím iba. No, já taky si tady zatím dělám takový obrysy. To mohlo být takhle. Doufám, že se mi to podarí, že to nebude nějaké fail. To tady vychází takto. Čekaj, to bylo nějak naproti. To bylo mi takový symetrický ten barák, já to tady všechno dělám naproti. Já to mám symetrické až až ty vole. Hoci jak jsem to tam to podával. Jsem viděl ty tvoje geometrické tvary. Že keď ty si tu hral ono. Mimo kamery, že si tu budu pozerať, kopírovat. A ne, kopírovat se nebyl. Teďka animation svůj. Já jsem akorát zaházel za kamerou ty díry a potom jsem tady zkoušel jenom různě ještě. Počkej, to tady je teďka rozhodně. Já takhle. Počkej, to je nějaký divný teďka. To je nějaký čudný teďka, a ne dobrý. Nějaké divné toto. Pojď se rukám. Dobré, toto už mám urobené. Ej, to je šílený tvar. Tak to nadělej. Já to teďka schválně zkusím spojit, jak to bude vypadat. To mě fakt zajímá. No jašiši. Ne, moje lepka, to je jedno. Co pak? Rozpadla se ti? Jsem se pozrel za zrkadla. Mě praskujem zrkadla, ale já vidíte lepka. Z toho, jaká je škaredá. No. A já říkám furt, že se mi to nelíbí, ne? Ty fuk musíš mít. A to říkám furt. Ať to nemáš. Možná počuť klikání, možná hej. Malinko, ale není to nic závažného. Počkej, jak to je teďka tady? Já to většinou aj tak držím. Teď tady mám takový divný, když jsem tady radši spolu takhle. Bych tě teraz mohl toto pozorovat. Kebyže mi jde ten druhý no. No aj mi jde ten druhý počítač teraz. Momentálně. Já víš, na co si asi dělá. No veď jsem ti hovoril, ne? No to s tím je s procesorem, že se ti povedlo spálit tvým, ale... No tak jenom na něm teda skoro nic nemůžem robiť. No. Já ho zem zapnu, nemůžem. To zkušat to nebudem. Vy jste dělal blbosti, musím to být v pohodě. Počkej, já jsem teďka udělal blbě, to ne. Já to nechci. A nevím, proč... Možná to musíš zkoušet prostě do limitu. Treba. Počkej. Proč jsem tady zase udělal takhle debilně? Můžeš mi to říct? Jo, už mi dobrý, dobrý, dobrý. Už jsem doma. Já nevím, proč to tělo debilně, když jsi no. Debil. Ale... Vidí se. Na to taky. Kamen. Zde. Počkej. Si to musím pozrieť zase. Jo. Mám to taky to je docela dlouho, co jsem to udělal naposledy. Kejch možná mohl. To je dobrý nápad. Ty nejsiš tak blbý, jak vypadá. Hej, nekopíruj. Kamen zde. Kamen zde. Kamen zde. A dívej tady bordel, já to tady mám prostě uklizený. Kamen. Mám prostě uklizený. Dívej mě tady bordel. A vidíš, tu chybí. Tady chybí, a už je tu. Dobra, ti to pospírám. Se nepoj. Já ti to pospívám. No, to taky uděláš. Dobrý den, pane sousede, máte tady nějaké železo? A nebo ne. Psa? O, ovce. Jdeš do guláše. Chudá kolečka. Sám tady to klasický. Vypadá líp. I see you. Teď už nepotřebuju. Měl jsem myslím. Ty krávo, to je hustý dům. Co jo? Nevím písať. Tak.
Aha, já nemám OP. Ty cíka, daj mi tak. Čekal Ne. jsem, kdy na to přijdeš. Ne. Ne. No, no, ne. Daj mi OP. Sorry. Daj mi OP. Nemůžu, ne, jak se to dělá tady přes vám. Musíš se odhlásit a dát tam all cheats on. No to se jako dělat fakt nechce. Ty. Píčo. Ne, ich bin. Ne, cikan. Cikan. Já se pojišťuju od Pinula. Za to, že jsem černý, nemusíš být rasista. Já tě mám rasista. Iluminát. Jsou youtuberi ilumináti. Já mi náhoda, já myslím, že nie. Dej pokoj. Já tě mám iluminát teďka. A jak vypadáš s youtuberem, tak dej pokoj, jo. Pět odberov. Jej, zatiaľ. To je video má koľko? 70 shlednutí a prišli ku mne asi dvaja možno zatiaľ. I to ne. Každý nějak začínal. Gogo im robí reklamu. Tak si věříš, chlapče, to si věříš. Cheater. Zapanovat. Chtěl jsem zamanovat čítra. Ty dostaneš ban akorát tak. Tu to nejde. No co, se odpojím a už nedám znovu IPčko, a je to. Ne. No IPčko máš, ale port ti nedám. Ježišmarja, proč jsi umřel? Ne, ty jsi to napsal, ty jsi to napsal, ty jsi neumřel. Začnu najít lidi. Já už jsem si říkal, škoda, škoda. Škoda. A jak já přemýšlím, má ten barák udělat dvoupatrový Jsem nebo bude ani stačit zabít mě pozor. jednopatrový? Čo? No, má ten barák udělat dvoupatrový nebo stačí jednopatrový? Jeho dvojí. No, ne, moderné nebývají dvojí. Tak to Tašené. uděláme dvojitý. Tak ty můžeš, já nie. Moderné není dvojí, dvojí, dvojí. Dvojí poschodtofy. Není možné. To potom čítat bývat tam. Okay, já se tady zbavím ještě ty trávy. Ta tráva mě tady fakt štve. Umři. Umři trávo. Umři. Schoře v ochraně. Vytrhám tě z kořínka, počkej. Já tu hujnu trhám. Já tady A trhám sek. teďka plevel. A já tady mám plevel samý, tak já se teďka potřebuji zbavit. Kamen. Zde. Kamen. Zde. Tak vidí zase. Chceš moje semeno? A dík. Já nevím, jestli stavět na svoje kurní chvíli, Máš. furt se mi tady sereš jenom do mýho. To má semeno. Myslí taky na svoje. Já ti dám ještě ono, dárček. A žádný dáreček nechci, prosím tě. Nej do bazénu, ano. Do bazénu, dostaneš žebou. Počítaj ten soup. This is good. Good, good, shit. Máš to zaginěné. Době, tamhle. Nevadí? No, asi ne. Tak koukám, že taky už to má asi o to, víš, tady dělá pičoviny. Protože to je tady furt. Se nedomíhal, buď to chce kopírovat, nebo to už má hotový, protože se nudí. Hej, Tak mám se... to hotové, sa nudím tým, že to musím stavať, mare som to robil na hovno veľké. No, tak. My zapomeň, že tam bude ještě potom interiér, jo? Ne, Ale ale jo. ja viem, jak to už robím. Dúfam. Já doufám. Musíš vědět, kudník fik. Já No. to říct taky, ještě nevím, jak to bude, ale já něco vymyslím. Oh, se staraj do mě, že já to musím vědět, ty to nevíš. No a nemusím, já to vždycky vymýšlím přitom, já jsem taky ten tvar nějak nepromýšlel, jsem to prostě nějak nasázal ty boky. Aha. A já jsem to co robil, mare, byl dom. Tak, my jsme si říkali, že to máš promyšlený. A že přesně víš, jak to bude vypadat. No, zvonku. No, zvenku. A ještě zevnitř. No, bílá podlaha a konec. Já mám podlaha konec. Na prštele. Jsem mohl že něco na můj kanál natočit. Tři videa.
No, však jo, mě tady zase dělá bordel, ach jo. Nemal jsem dí, sorry. No ještě do Nemám. bazénu mi naháže ten bordel, a to už vůbec. Tak to vyzeralo jako záchod, sorry, no. Tak dělám jako záchod. Jo, je to tu ničiť. Zoberám TNTčko. To ne. Boba hujna. Warded it, chcú. Jo, to by se mi teraz hodilo. Zajímavý. Co se ti hodilo? Warded it. Já jsem tu na mesto tej zasranej hojny hned ten bílé drevo oganěné. A měl jsi to dělat tak velký. Potom to bude epické. V tej prvej sérii. Moment, dosť začína byť epické. No. Ne, dobre. Já aj prší. Ach, čie, ach, čie. Já to vypnu, počkej. I! Afganistan. No tak už to vypni. A však už jsem to vypnul, prosím tě. Ještě vzduch čie. Ano. Už máš pěkný sluníčko. Mi naprší do domu. Kto to bude platit? Bude Inquisitor mi zobere podlahu. Tu, kterou nemám. Kohle, zapomně, aby ti druhé spadlo potom ten barák, jo? Mě tam taky trošku nějakou statiku. Kdybyže v Minecraftě je ono, fyzika, to, No je, co a písek ti padá, štěrk ti padá. No ale aj. No. Jo, takže. Hojna. Ahoj. Já už myslím, že tady zase sešel o to bylo dřevo. Já tam nesom, já jsem lofas. Ale. Já jsem lofas. Já si neudělám balkonek. Já je to bude pěkný balkonek. Ne, copyright. Copyright. Copyright, prosím tě. Ani, jo, vím, co urobím. Jo, to bude dobré, to bude dobré. Počkej, tady by jsem možná mohl udělat dřevo. Tady bude druhý patro, OK. Jaj, teď mě to dobře napadlo, hej. Ne. Ich bin. Schweine, tu leg. A iba tu pekne bude balkónek. Tady bude fab miesto. Okay, oh, to je ešte takhle? Máciu miestnosť. Celú bielu. Nebo že bych to udělal třípatrový. Hej, zase nepreháňaj. Co, mě to tak napadlo, Lanska, mám fakt stavitelskou náladu. Nekonečný sérii jsem stavil. No hej, já mám takovou stavitelskou náladu, to musím ničiť. Tam jsem stavil docela jako velký projekt, jo? Já nechci... Co jsi stával? Co? Co jsi stával? No bo, vlastně to video už bude dávno na YouTube, jak má lidi sledovat tady to, takže to nebude spoiler. No, 69. díl jsem natáčel a stavil jsem 69, yes. Ok, no, a prostě jsem tam začal jako velký projekt, přehradu. Cheater, zabanovat, copyright. Jaký okay, copyright, prosím tě. Poznáš Jiří Anselmo? Jo, občas. No, škoda, že už mě nezačal. On má přehradu, ha, copyright. Ale já mám mít takovou speciální přehradu. Reklama. Ne, nemůžem, to vystrihneš. A on to myslím stavil... A on myslím stavil v kreativu, ne, tu přehradu svoji. Ne, on to stalo survivalo. Taky? V té sérii přežije to už někoho, se mi zdá. No. To se reklama. Přehrada. Jsou youtuberi ilumináti, já myslím, že ne, nahoda, já myslím, že ne, tyhle, já jsem chcel z toho ten hlas. Nahoda, já myslím, že ne. Ty vole. Čo, to jak si ma shodil? Povedz to, more. Co? Já si to nepamatuju, jak to bylo, já myslím, že jsem se ho pár neviděl. Buď to na Facebook, čo, nebo... Čo, jak si ma shodil? To na Facebook nebo na YouTube, to je jedno. Kdy to pustím? Já myslíš. Teďka natáčíme ještě tak potom, až natočíme. Ale ty to hovoríš, čo to, jak si mě shodil, to má být po ma. Jak si ma shodil, to je jedno. Ty dobrá Čecha. Jo, mám to, yes.
Já jsem už dobural hojnu. No, dobře ty. Pokrok. Se potom pozrím na statistiky, koliko budu mít položený těch. Zatím jich mám položený. Kde to je? Kde to je? Aha, to se počítá jako normální drevo. Za chvíli 700. Počkej. Já se schválím nějaký mrknu. Kde jsou statistiky tady? Okay. Ale nechávám, protože to je všechno v normálnom dreve, protože nie je akože biele drevo. Takže já jsem hlínu položil 544 a drevo 1185. Já to budem mať dosť. Třeba potky a ty své lampy jsem použil 155, slaby 157 na chodník, 60 glowstoneů a 400 listů. Tady. Začíná noc. Držubu. To, když už jsme u těch filmových scének, tak... Já jsem ofas. Ahoj, prosím tě, držubu. Ano. Pak se zase uklidníme. Držubu. Great. Dobré. Nebo ti tam poštu pár TNT. Vy jsi si zkusil. No co by třeba tak hezky před Minecraft? To by sem tam dal power traily. No a potom by si už na svém dome nic nenašel. Možná nebo ty kocky. Jako. No co, pak by sem to hnedka vypnul a ty už by se sem nepřihlásil a měl by si smůlu. No, ty jsi hajzl. Já jsem hajzl. Hajzl. Smutí ty satek. Tak, já už mám jakoby obvod druhého patra, čili to jenom vyplníme. Já ti pošlám potom jedno video, kde se jeden vydal za nejfake, ale prostě more 10 roky max a on je nejfake. Jo. Ano, malý děti. Si s ním dal hovor, jeden na mežách, ty jsi nejfake. A přitom mal možno kolko? 15, nevím. Ale já to myslím, že nějaký youtuber dělá, že takhle přes Skype různě ty slavní youtubery odhaluje, ty falešní. Mm-hmm, já myslím Pedra, Goga, Nejfejka má myslím poslední. Myslím, že se jmenuje Patrik Natáčí, nebo Patrik s videem. Hej. Patrik Natáčí. A ještě jo, tak to jsem viděl, tak to mě posílat nemusíš. Myslím, že to dělá ještě někdo jiný. Už vidím, ano. Počkej, jestli se ani pozvím na Skype, či už někdo nekopíruje těba nebo mě. Já si myslím, že ještě ne. Co je tady? Jo, dřevo. What? Je pěkný, no, je pěkný. Ani tady to, že jsem ho zničil, to tady vědět nemusí. A mě to fakt baví, tyjo, že jsem udělal fakt třetí patro. To se přiháněš. Nepřeháním. Já mám fakt chuť udělat třetí. Já mám fakt udělat chuť třetí patro. Víš, co si pojed, co jsem já počul? Ne. Toto. Ježíši. Ale vážně, já jsem počul. Vážně. Počkej, já to napíšem. Správně. Oh my god. Co si fakt říkám, s kým já to hraju? Co? Co si fakt říkám, s kým já to hraju? Moji ty lidi mají pravdu, jsi fakt občas sílenec. Hehe. Oni mi tam píšou, oni mají pravdu. Cheatery! Jak si to followujete k velkému Zekirovi? Já jsem jen nejvíc dostal tam ten, jen jak psal, že máš ukradnutý účet. Já jsem jen nejvíc dostal. To je ty vole. Ale pak jsem už neozval. No, obo jsem mu tam začal napísal logicky, čo mu nechápal. Asi ne. Obo si to nevěděl přeložit. Když se páši na ten kanál, tak no, to poznáš, co to je za člověka. No počkej, to se jdem pozrieť, aby som na to nezabudol. Co třeba jem napíš a pojď se potom, ať ti to zbytečně nezaloguje.
Dobra, nevím Co? jak to... Ne, počkej, já ti to potom zbytečně nezaloguje. Nevím, co je v pohodě. Počkej, až ho točíme, již tak. Tam se bude v pauze. Když mám to fakt hledá, to je blázen. Oveď mi to je v pohodě. No, to má vždycky problém, když Minecraft jdu třeba na internet, má vždycky problémy, že chvilku mi trvá, než se to vůbec načte, než to On taky mě je připočítá. trošku dlouše načítává, ale jako dá se to. Na druhém počítači mám tři monitory, no tak bychom si to iba prepol. No. Ale chvilku mi podlahu druhého patra, potom se vrhnu na střechu. Dobré, už mám načítaný asi YouTube. Už mám. A teď ještě napíšeme Koro 488. Posledná aktivita pred cietným dom, 407 videí. Už som pozeral to video, to ukázka Jo. naší práce. Pod akým to videom bolo? Asi pod No. survival. A survival to nebylo, to ne? Nebo já nevím teďka. Počkaj, sa pozriem. A ono už nějakou Hej, chvíli to bol je. ten survival, ten blbec. No, Hej, ináč to bylo, ho jak na nevadí, to že ten lagovalo. kazakír má ukradnúť. No, takže to bol schovák. No, takže si to... Má to Fajn. nejaké videa vôbec? Videa? Aha, a Má to si ne, mám pocit, pozriem. že tam má nějaký videa. ABP headshot. ABPčko, asi frajer. Snajperka. Si potom pozriem. Čo, to je celkem světlo, jak jeden. On si to pozriem teraz jedno video, o 25 sekund. On to asi nekomentuje, či? Nevím. Mám pocit, že možná i jo. Já nevím, já Ne. jsem se na to nekoukal. Já jsem jenom tak rychle, lehce prodal ten účet po tom, co napsal ten komentář. Jsem se chtěl podívat, co to je za člověka. Takže jako já jsem to nějak moc nekoukal na to. Tak co, v pohodě? No, já si to pozerám. A jo, co to je to vůbec za video? A pak nevím teďka. Ježiši. Co pak? Nič. Mu dal headshot, more. Mieru na sviepku. Ale tam jeden prebehal a mu dal headshot. A tam... Si to potom pozri. Okay. Já On se potom na takým to tvo... mrknu, až dotočím, ale já se mi to fakt nechce rozjíždět. Nejenom, že natáčím, ale... No, takým tvořením to bude ještě horší. Aby jsem to možná zvládl, ale kdyby mi to načetlo, to fakt netuším. Na to, že jaký mám počítač, tak to mi to celkom rychle načítal. Jak to vypadá s tím videem, co mi posíláš ten Skyblock? 22 minut, to je pohoda. No, 800 mega, to je můj dno... interfernet velmi dobrý. No. To je Interfernet. pohoda vždycky, ty videa. Nemáš to moc velký, ty videa, a Také to je posílá zrandu, se to ne? rychle. Posílat 16 giga. By sa mi chcel. No, to je otra. Môj interferne by to nezvládal. Ale by to se třeba zvládlo. No tak ako dlho by sa to posiel na druhom počítači, kde mám 800 MB internet, by to asi išlo v pohode. No, to jo. Ale... Wi-Fi dosah 500 metrov. No, potom taky záleží, jaký mám internet, taky ještě já, že jo? No, Tak ty můj... nic, zase zítra. No, já taky přímo pomalej, tady nemám... Ještě? Co? Mám dobrú správu. Co pak? Už som dostal podlahu. Ja Jo? si nepozrieť ku tebe, ako to vyzerá. Já taky teď kopu podlahu v prvním patře a za chvilku to budu mít taky vykopaný, už to moc nevdejvá. Oď, interfernet. Jsem tady. No, tak. Ty čo máš aj tu? Ty Co? máš aj tu východ? Aha, a Jo, dobrý tam východ. potom bude ten balkon, jako tady nahoře ten východ. Co pak? Co? Pojď se pozrieť na druhé poschodí. No, na Počkej. prvé. Co pak? Jestli. Tu si? Mně to trošku nevyšlo. No, se přestaví. Je tu prostě prídem, že pozerám, tu máš okna a za ním je hneď to, tie. A prídem tu hore.
Já chci ven. Ježiši. No můj Ty čo. hajzle, Tak se kam to chceš zpět, nás? no, prostě hod. Ahoj, Se správ. sleduj. No, a je to, díky. No, nepomáhať, zničiť, preč. A je to tam. Už to tam je. Nesmím pomáhat. No to možná bude vypadat i líp takhle, jak to je. Tady bych to možná ale mohl udělat takhle. Vlastně, Kdybych jsem si tak to zničil. to bych chtěl smart moving, aby jsem se tam prepázil. Ho urobit jako zmodovanou sériu. Můžeme někdy zkusit. No, neskôr. To je mám veľa toho. Jinak už si... Aha, vlastně to ještě nevydáte, ta informačka. Nič. No, ta vyjde myslím v neděli, že já plánu sobota nebo neděle. Tak musel bych se kopat na rozpis videí na Facebook, ale to se mi nikdo nechce. Já se pozrím. No, můžete. No tak, tebe to je jedno, ty nenatáčíš, takže si dělej, co chceš. Facebookčík. A teraz na který pojedem, na ten normální, nebo na ten Megazek, to je jedno, nebo na obi dvoch jsem to. Mám like, takže máš dvě lajky ode mě. Daj timeset. No tak já už mám jako to prvé, no tak teraz to nějako vybavit, tak... Počkej, já mám telefon, či já jsem za chvilku tady. Ježiš, fuj, musím zvuk, dobré. Tak jo lidi, tak je to dobrý, jsem zpátky, měl jsem no, hovor, poč... ta tam mělo otočka, že to je. Já jsem tu Goro to akurát vypojil, jsem se tu, ono, tak premáhal, by som povedal, že ako vyzerám a tak a nic z toho. Tak to sorry, no. No, to, ti potom pošlám jeden stream, kde hovoril, že dá webku a tam dal obrázok iba webkamery. Taký troch, ale to je to ten, čo som ti pozal, ten smiech. A ďalší ja, s webkou. Ja. Ale to... ja som sa tak začal smiať proste. Tam tam dal obrázok webky proste. Minecraft, let's build. Pať sem mi dabav a sem časť na Facebooku. Dobre, už by som mohol začo robiť. Tak. Takže ako to tu bude? Takto, potom si zopriem. Tedy by som si... U, a teraz aké sklo tu dám, ktoré toto niečo, to som použité. Ešte normálne je na výber. Čo, aha, dobre, nesie to. Ja mám použité normálne ty bloky klasicky sklo. No, je tu... No, chcem robiť, on to uvidíš, ja ťa potom pasujem do mojho klasného pobytku. OK. Tak, tu bude čo vpredu, tu by som dal, tam bude asi kuchyňa, tu by som dal. Oh, uvidím. Možno to robím aj niečo dvakrát. Mám teraz aké sklo tu dať, či toto. Asi to zelené, ty vole. Alebo toto. Ne, to je obyčajné. To ne. Takže, toto sa vyhadzuje. Proste vyhadzov, proste padak. A jaka přemýšlím, jak jsi předtím říkal to modovanou sérii, a teďka nad tím přemýšlím. Alebo nějaký čarovný Minecraft, alebo něco. To na to potřebujeme nějaký to Forge, ne? Ale to si stěhneš. No právě, já už to mám vtažený, že já už jsem s tím jednou i hrál, já jsem zkoušel sérii modovaného Minecraftu, ale je problém, že já to teďka nespustím. Jo, jsou prostě ne. Načítá Minecraft, dobrý, pak se zaučil, zavře, dobrý, a nic. Nic se nestane, Minecraft se prostě nespustí. Hej, mě se to někdy stávalo. Abo Tekkit. A to bych musel za druhý počítač, že to mi ten Minecraft prostě nejde, a teraz mi tam nejde nič. Abo na tomto se mi to celkom seká. Některé, no. Ale, no. Takže, které tam určitě nepojdu, bude toto a toto. Takže tě tady jdu do prdele skola. Když však můžeš potom o moje YouTube, tam mám. Já jsem tam jedno video z toho módu, co jsem zkoušel. Tipo, já nevím. Ktor? Ne. Ještě to tu trošku takto. Predložím a mě to počkat. Pojď se sem pozrieť. Počkej, už jdu. Takže... Jedno z těchto. Kde jsi, jsi u svýho baráčku? Ukáž, co tady zase vymýšlíš? No skláke dať, také stěny. Ty jo. Nevím, které. To žlté by som asi nedával. Ani to čierne.
Takže máš na výběr. Kde je to? Tamný, šedivý, bílý. Já jsem to bílé a toto. A toto bychom to těž do prdele asi. Já nevím, tyjo. Albo na střídač, ne na střídačku by to vyzeral bobo. To ne. Rozhodně jednu věc mi myslí, na střídačku fakt ne. Ty vole. Ale... Nevím, tyjo. To bílé se sem hodí, ale to zelený tak... To zelený je takové zajímavý. A to jako budeš mi tady takhle říká chodbu, jo? Z toho. No, to bude lebo tak jako keby stěna, ale nebude to prostě také. Asi. Že jako stěna má, že to s ní vidno. Budu iba také to, že se máš pozrieť tu. Potom jo. Aj tu to možno bude. Jasně, chápu. To fakt nevím teďka, ty jsi mě zaskočil. Ne, možná bych zkusil to zelený? Nebo... Bo když jsi viděl tu Durak Sales, tu SBO, tu modernou vilu, tak tam těž mali také to, tak jsem se inspiroval. Jo, jsem na to koukal, a to ještě aj byly takové barevní sklo. No tak ale také toto. No, Lebo je to vyskúšam naproti robiť to biele. Pokud jo. A uvidíš, jak to bude vypadat. To bude až potať, jo. Aby som to robil rovnako dlouhé. Ne, to bude takto. Vážně to tady mám. Ježiši. Čo? A jo, ona je obtížnost, kurní fix. Já mám zapnutou obtížnost. Mě se tady spawnuli pavouce nějaký skeletoni. Ne, já nevím, které. To zelené také? To bílé se prostě hodí. To zelené? Je pravda, že k tomu bílému třeba to bílý sklo je dobrý, ale prostě mi přijde, že to je moc bílý. By to byla taková jemnější bílá. A tam mi přijde, že tam zase tolik svítí. To počkej, kdyby tam... Zkus bílá spíš takovou nějakou do šediva lehce. No, ne přímo šedivo, a nějakou lehce do šediva. No, prdele. Tuto, ne? Počkej, ale myka nejsem. Tak můžu posoudit. No asi. Tato je tu, čo mám na sklách. Na oknách. Nebo jedna, slabšia to už nie je. A táto to je zase, to už by všade bolo. Bo ty okna mám z toho. To? No nebo to, co máš jako v okno. Že by se to přímo k tomu hodilo. No právě to nechcem, aby to nebolo všetko v jednej farbe. Já by som dal ty biele, ale potom to bylo velmi biele. No, to vidíš. Ne, já nevím. Já nevím už. Já nevím už. 9. Zidan. Čo to má napísané? Do prdele, já jsem se zabugoval do dveří. Hej! Jak se ti ho povedlo? Ty vole. Fuj. Pošle screen? Už sněs, ale mě to prostě triaslo. Už máme tady spadnout do díry. Díra. Ne, ne, ne. Ne, já nevím. Ale nejka, tady mám díru pro redstone lampy a pokládám tam torčky, jak jsem do jedný spadnu. Ne. Já tam dám to zelené asi. Uvidím, no. To se dá změnit, potom to je lehké. A konec jsi rozhodl pro zelený, jo? Mhm. Jo, tady už je, teď je. Uvidím, jak to bude vyzerať. Když tak tam dám to bílé, tak to bude bílé, no tak čo? Víš, jaká je moje odpověď. Mhm, ne. Ne, to nemyslím. Je to na tobě. Svítí? Svítí. Každý občas je tak, že chvilku trvá, než se mi ta redstone lampa rozsvítí. Kaž? Ale přitom přes tabulátor, když se pojám, tak u celé lidi plný auto, že to chybí jedna čárka. No. Doplního. Aha, já se tak vidím. To je jedno. Mě to jde v pohodě. Jo, to je důležitý. Jsem se nikdy... Čo? Jsem se nikdy nenaučil moc respektovat tady to. Ten tabulátor. No. No a prosím, ale je osvíceno. Co uděláme horní patro? To bude malinko problém. Čili tam dáme glowstony. Jaký z toho dám farby? Jaký koberec? Bez žádný koberec, jo? No jako na stol. Jasně. Jako to tu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak by se asi nějak moc nekomplikovat ty barvy toho koberce. 3, 3, to bude takto. Asi tam dám hnědé. Uvidíme, jak to bude vyzerat. Hnědou?
Počkať, no. Dá si zupa. A nezdalo se mi to zapralo slunce, či já to obnovím. Počkej, to robím takto. Takto. Ne, takto. Ich bin. Co se děje? Nic. Tu bude tak. Je už začíná být zase malinko až to, nejde se mi zdá podle hlasu. Ne. To je dobře. Tak. Zatiaľ všetko v poriadku. Daj si banán a všetko v poriadku. Já teďka, jestli to nevadí, malink, na chvilku přepnu noc, ale jsem viděl, jak to svítí, jo? Mhm. Já se pozrím, jak mi svítí. Takže nahoře to vypadá dobře, ne? Co dole? No, pojď sem rýchlo. Hej, to je paráda. Musím se tě zraz něco popýtat, ale rýchlo. Počkej, už letím. Už letím, doslova. A predo mňa sa postav. Kam? Predo mňa. Počkaj, ja nevidím, kde si. No, vo vile. Jo, tady. A tu sa postav predo mňa. Prečo mi hovorí? Ne. Co to je? Co to za cheater? Ne. Počkaj, ja si tam dám červeného. Môžu puchnú. Zima je. Zima. Je magor, lidi vidí toho. Ještě je nějaké červené z toho. Dobré, to jsem chtěla čopat, jeho dobré, budem ticho. Někdo tu může mít 12 a pot. Toto video je 10 plus. Dokedy robíme rage video, more. Taký parkour, toto video je 18 plus. Varovanie. Kam máme vlastně rozdělenou tu mapu, to T3C, myslím. Tam máme teďka rozdělaný. No. Na hodinu už to video a ještě to bude. Jako, dobře nám to ještě zabere, než to děláme. Tak ani víš, že to je museli jako celé. Ale. Už to se nám taky dá, popravdě ztrácím, no. Čili tak. Já vím, jak to urobím. Já si myslím, že tady to můžu prodloužit teďka. Tak to ještě. Tak to. Potřebuju sandstone. A můžu se tady dodělat teďka živý plot v klidu. A já si urobím ten živý plot těž už. Nekopíruj. Ale já jsem to chtěl už těž vtedy, no tak. Tak pojď, já to myslím, že sandy, prosím. Já to perím vlastně. Tady to můžu zničit, to nepotřebuju. A bude to takhle pěkně napojený k baráčku. Tak. Můžu dát zpátky den? Hej. Ty jsi admin. Mě na dlouho. Ale proč zkusím tě? Tak, jestli už robím. Ne. Budem mít aj psi. Aj mačku, ako to je v realite. A ju bude furt kúsať za ucho, hejže. No, on taký je. Víš to, ako chceš? Teraz ako by som... Aj pohoří takhle pekne torčíky. A tu by som ešte niečo dal, ale tu by som asi potiahol toto. Pohoříš tady, dobrý. Škať. No. A tak. Myslím, že to bude dobré. No, zatím, no. Či tohle? Ty bude tvůj zhra dobré. Jo, povedlo se ti tam něco? Konečně. Já ti dám konečně. Pozri, ty antička to jsou neobmedzené. Kde? Aspoň zatím. No, keď jsem v kreatíve. Ale. To se dá ľahko zariadiť. Máme nogami modenu a megazikir. A nebo Game Mode 0 Mega Sekir. A to jsem teda zpovedal. Rozuměl jsem ti. Teď se to na chvilku totiž přerušilo, promiň. Ty jsi já očiga. No ale já ti nekecám, fakt, se pojďme podívat na video. Dobré. Nebo máš video dokaz, drž hubu, držím hubu. A, to je dobře, to je dobře.
Tak, stojí, pekný. A tento dom bělý. Kočka, to je pátečka. Čo to možná vypadá ještě líp než předtím, ty se mi líbí. Kolik máme nahrané? Teďka, no jo, ne, vidíš, já jsem samozřejmě sledoval stopky, 45 minut teďka. Hej, já ten stol nebudem dávat někdy tu zra, kdyby to bylo osraté. To rovním. Chceš tak ukončíme to video? Můžeš to prýst, jestli to ještě rozhoduje mezi něčím. A, o, počkáť. To už dobré tak, já jdu, já se zatím napiju ještě. Já si na to napiju. No, bude tak to. Dobrý. Ne. A kde to ukončíme? Počkej, ne, to tam tak to, jako to bylo. Dneska jsme tady udělali hodně velký kus práce. Kde jsi? No, na tebou. No, počkej. Alebo to robím. Chceš s ním pomoct? Ježiši, ne. Zatím to vyzerá dobré, jako. Jo, jo, pěkný, pěkný. Tu tak půjdeš. A to Dark Oak schody jsou taky pěkný. Tak, tu přijdeš, tak šampu do sebe dáš, pozri. Dejme tomu, že jsme na autoru a dá si sednout na schody. Tu, ne poison. Light vision například. Ah, chceš, karve, karve, tady vem si to. Ne, do prdele, nech se mimo ta hlava. Ty jsi tam nachcal, vole. Ale klid. Klad, že se cítí nějaký malatný, vidím bubliny. Já si dám konské semeno. Ještě tak ukončíme. Tu taká stolička, vyčís. Tu tak na kraj, jak největší chudák. Ale to vyzerá to dobré. Okay. Zkus chválně skočit ze stolu, jo, to tady ze skla na to, na stůl. Bez lítání. No ale bys mu zadrfil ještě na to sklo. Pojď na stůl. Kde ty? Maňářský. Bič. Hele, nesměj se, ale zpátky to skočím, jo? Sleduj. Čo? Na pohodu. No to by bylo. Takže když se mě máš to smáky, jste tady kde skočí. No to vypadá zajímavě, jedině v tom, to jich mohl zakomponovat. Ne, není možný. A to tu skáče, čo tak zřeš, já to chcem preskočit, aha, preskočil jsem to. A na stůl třeba vyskočím, ze země ti na stůl vyskočím, to je zvláštní, co? Tak lebo tam jsou tyto hladinky, toto tu. No, vidíš, já teraz, vidíš, jak idem hore a teraz, vidíš? Já vidím. No, lebo já stojím na týchto tu kobercoch. No, tak schválně. A? Jsi nečakal? Počkej, a zkusím vyskočit až na ty poty. No, no asi se to povede. Ne, to, lebo to je jedna a půl bloku vysoké, to neskočíš prostě. Ale, to Indokal jsem taky nějak dal, ale tam těch pozubů jak na strany. No, lebo tam to zemí bylo do bysvaného vozboku na podceně do vyskočit. Ale... Tak pojď, ukončíme to. Nežen mi tam. Počkej. Rychlo. Co pak? Koláč. Koláč. To nejde položit. Tak. Může být. Tak čus, pojď. Kam? Nevím. V té kytě se to dá pěkně porezat, to skoro jako kdyby jsem skleněný stol. Mua, to je. Tak, počkej, já si přepnu v pětku, klidně to ukončíme tady, ne? Počkej, já si chcem pojít na tvoje ještě. OK. A tam to ukončíme například, to je jedno. Můžem. Jo. Ty strom, pivo. Já dělám pivo. No, dobrý jsem si. Kámo, na F5 jsem to teďka dal, ty dveře. Ale teďka už asi ne, to se. A, dal jsem je. Ne! A, je to. Co a kde to ukončíme? Tak to tak. Ale... Ale vážně to jsem, pozdě si exploitedové video, ty fakty s Matusom. A jo. Tak to ukončíme tady. Hej. Jo, tak my, tak to lidi, my se s váma pro dnešek koučíme, děkujeme vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo a pokud to rozhodně nezapomeňte ohodnotit, zkuste napsat, co si o té stavě myslíte. Dneska jsme tady oba dva udělali docela velký kus práce, i když taky se ze začátku flákal. Když pan už to s tím nech, pane bože. Pivo.
nezávidět, že ti není 18, no prostě. Taky prostě závidí, že mu není 18. A pivo, přes pivo. No jest, tak mi to dá ještě jedno. Ukončíme ještě jednou a děkujeme za shlídnutí a zase někdy. Ahoj. Čus. Koukni se do kamery. Ne. No, ukonč to. Tak jo. Ahoj.